Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a po hodně dlouhý době je tady opět Hearts of Iron 4. Dneska začíná nová série z týhletý suprový strategie. A než se vůbec dostaneme do hry, měli bychom si asi něco málo říct, že jo? Co se vlastně dělo? Proč jsem to nenatáčel dřív? Proč jsem vám tak dlouho říkal, že už brzy budou nějaký další videa z Hearts of Ironu a pořád nic? Update už samozřejmě byl před hodně dávnou dobou. Můžete vidět, že už je verze 1.6.2 a mám tady přikoupený i DLCčko, takže budeme mít aktivní dneska všechny DLCčka, což je super. No ale ze všeho nejdřív, když přišel ten update, tak jsem čekal, jestli to opraví, protože tam bylo spousty chyb, se kterými byly velký problémy, ta hra pořád padala a ta série by mohla být taky kvůli tomu pěkně krátká, takže tam jsem čekal. No a jak jsem čekal a čekal a čekal, tak mě tak trošku přišla chuť na to, abych natáčel Hearts of Iron 4. No ale teďka se mi chuť na tuhletu sérii vrátila a proto jdeme na to. Nemám tady ale nikoho sebou, nemám tady ani Tamase, ani Mirena. Je to kvůli tomu, že když bych je pozval na tuhletu sérii, tak by byl trošku problém, abychom se vždycky ve stejnou chvíli sešli a aby byla taky nálada a chuť prostě jít natáčet, protože když bychom natáčeli, přestože bychom nechtěli, přestože bychom na to třeba neměli chuť, tak by to bylo o ničem, že jo. Takže by ta série měla takový velký pauzy, třeba klidně týden, dva týdny, a jak vás znám, tak dlouho byste určitě nevydrželi čekat bez Hearts of Ironu, že jo? Takže bude to zase taková solo série, že tady nebude se mnou nikdo další, budete tady se mnou pouze vy a vy mi můžete v komentářích jako vždycky radit, co bych třeba měl udělat dál a nějaký ty důležitý rozhodnutí budou opět na vás. Tak jdeme na to ale už, dáme si jeden hráč, nová hra samozřejmě, 1936, přichází bouře, až za koho teda hrajeme? Hrajeme za Polsko nakonec! Tady ho máme dokonce mezi zajímavýma zeměma, za který bychom mohli hrát. Polsko! Máme tu i nějakou krátkou historii, takže pojďme si ji přečíst, abychom věděli, o co vlastně půjde, i když, jasný, že jo, Polsko prostě nemělo to úplně nejjednodušší. Tak, co tu máme? Po staletí rozdělení země mezi tři císařství se nyní Polsko znovu stalo nezávislým. Jeho pozice však není jednoduchá. Na východě je Sovětský svaz, který nemůže zapomenout na ponižující porážku v polsko-sovětské válce, a na západě se německý vůdce netají svou touhou po životním prostoru. S tím, že německé oblasti spadají nyní pod polskou vládu, budou prvním místy k jeho získání. Tak jo, takže jak vidíte, Polsko to asi úplně nebude mít nejjednodušší. Uvidíme, jak dlouhá tahle série bude, protože taky by to mohlo skončit pěkně rychle. Doufám teda, že ne. Tak, dáme si vybrat zemi. Začínáme jako neutrální, máme neutrální ideologii. A máme tady nějaký bonusy, nemáme tady žádný bonusy, ale zase na druhou stranu tady nemáme ani žádný nevýhody. Dáme si obtížnost nejlehčí samozřejmě, protože už tak to asi bude dost těžký, zvlášť za Polsko, jako u Polska si opravdu nedovolím dát nějakou těžší obtížnost. Historicky zaměřená AI, určitě. A to je tak nějak všechno. Herní pravidla necháme úplně ty základní, nebudeme to nijak měnit, nebudeme nijak podvádět tady. A můžeme jít na to, doufám, že jste připravený. Hra za Polsko právě začíná! No a už to tady máme. Naše Polsko, naše polská armáda. S tím, že teda ta armáda vypadá, že na tom není úplně nejlíp. Podívejte se na tu oranžovou čáru, která ukazuje sílu ty jednotky. No, to není zrovna nejlepší. Ale zase na druhou stranu máme docela velkou armádu, dokonce máme i přístav, hnedka ze začátku, což se nestává úplně u každé série, že jo? Ale tak dobrý. Máme nějaký lodě dokonce, podívejte. Tak jo, než rozhýbeme čas, měli bychom nastavit spousty věcí, nějaký to národní zaměření, takže co si tady dáme a z čeho vlastně můžeme vybírat? Ono toho tady je zase docela dost. Strategie centrální oblasti, čtyřletý plán, příprava na další válku, to bude určitě potřeba. Rozvoj leteckých základen, rozvoj polské stavby lodí, nevím, lodě asi z začátku nebudeme až tak moc potřebovat, a posílení polského státu. Tak jo, samozřejmě potom tady bude i výběr, jakou ideologií půjdeme, ale to bude potom zase na vás. K tomu se teprve dostaneme, že jo? Dneska určitě ne. Takže já bych začal něčím, co se prostě vždycky hodí, a to bude něco na průmysl. Takže strategie centrální oblasti dáme. Pokud soustředíme továrny daleko od všech hranic, podpoříme naši výrobu a zároveň je ochráníme před všemi případnými dobyvateli. Jdeme na to. Teď potřebujeme nějaký výzkumy. Máme kolik výzkumných slotů? Máme 3 výzkumné sloty, to je docela dobrý. Tak, určitě dáme zkoumat nějaký tanky, protože polský tanky prostě byly úplně legendární. Proč nemáme TKSka? My ještě nemáme vyzkoumaný TKSka! Tak to napravíme, dáme zkoumat TKSka. Jinak jaký tu vlastně máme tanky? TKSko 7TP, 10TP, 9TP.
Pak tu máme obojživelný, ty jsou právě součástí nový verze, takže to si možná ještě nepamatujete z minulý série, protože to tam ještě nebylo. Pak tu máme 14 TP, 32 TP, a pak tu máme nějaký speciální názvy pro ně. Podívejte se na ten super těžký tank, ten musíme jednou získat. Tak jo, tanky dáme zatím jenom takhle TKSko. Druhý výzkumný slot bych dal asi do výzkumu. To znamená strojedenství a rychlejší výzkum. Nově nám tyhle ty výzkumy přidávají i různé součástky pro lodě, které budeme časem potřebovat. Takže kdo třeba neznáte Hearts of Iron, tak tohle je potom důležitý, pokud chceme dělat námořnictvo. Já ale hlavně teďka jdu po tom bonusu na výzkum, který se nám bude hodit. No a poslední slot použijeme kde? Na zbraně. Jak jsme na tom se zbraněma? Docela dobře. Tu máme aktuální zbraně, jenom tyhle ty podpůrný nemáme. Takže bych to možná dal do průmyslu. Když už děláme i to národní zaměření pro průmysl, tak dáme základní obráběcí stroje. Bude to dát 106 dnů, to je no, docela dlouho, no ale tak pořád lepší než ty tanky 141, že jo? Tak, co dál musíme nastavit? Máme tady nějaký volný civilní továrny, máme jich tady kolik? 9? Tak co dáme stavět? No, než dáme stavět něco dalšího, potřebujeme se podívat, kolik máme vojenských, že jo? Vojenských máme 9. Tak to je docela dobrý, takže v tom případě dáme asi další civilní zatím. Tady kousek od Varšavy. Dáme zatím jednu. Tak a teďka nastavit ty vojenské továrny, takže určitě aspoň dvě budou dělat zbraně, to je jasný. Jedna dělá podpůrné vybavení, nějaký tanky potřebujeme. FT-17 rozhodně, ty jsou prostě samozřejmost. Takže tam dáme aspoň dvě továrny na to, máme děla. Jo, máme děla. Že tam bych dal asi taky dvě továrny zatím, počkat, už máme jenom jednu. Jednu máme na letadlech a poslední dáme na... protiletadlový kanóny nebo lepší letadla? Dáme lepší letadla, dáme si letecký doprovod. Ten se nám třeba bude hodit. Tak jo, samozřejmě, že jo, tady potom mi s tím taky můžete poradit, jestli si myslíte, že bych ty továrny měl stavit třeba nějak jinak, napište mi to dolů do komentářů. No a pak tady máme jedny doky, takže můžeme stavit i lodě. Co tu máme za lodě? Máme tady ponorku. A máme tady torpédoborce a tyhle ty třeba nemůžeme. Návrh postrádá jeden nebo více potřebných modulů. Proč tady ten návrh máme? Tak dáme si tam torpédoborce asi. Ne, počkat. Torpédoborce ne, protože jestliže máme Polsko, tak to nebude moc silný námořnictvo, takže spíš tu ponorku. Kolik máme lodí? 5 lodí máme. To jsou ponorky, jo. 3 ponorky a 2 torpédoborce. Máme nějakého velitele pro ně? Nemáme! No tak to nevím, co s tímhle budeme teda dělat. Jinak u těch lodí je to strašně nepřehledný s tím novým updatem, takže je možný, že občas se v tom budu trošku ztrácet. A zase jsou tam zajímavé schopnosti pro ty velitele těch lodí. Tady dáme nového velitele. Admirála samozřejmě. Dalšího zatím ne, protože to už by stálo nějakou tu politickou sílu a to my nemáme, že jo, takže bohužel. Jo, tak máme jednoho admirála, to nám zatím stačí, pojďme zpátky. A potřebujeme naši armádu někde schromáždit, abychom se podívali, co vlastně máme, takže všechno to schromáždíme u Varšavy. Sem. A dáme trénovat ještě nějaké další jednotky. Jo, určitě dáme přednostně pro posily, aby se posílalo vybavení a dáme trénovat kavalérii, že jo. Kavalérii si myslím, že zrovna u Polska nemůžeme nic zkazit, tak dáme aspoň 3x. A zapneme konečně čas. Hra se dává do pohybu. Hra právě začíná. Vidíte, jak rychle se naše jednotky přesouvají do Varšavy. Kolik toho máme? Máme to docela dost, to je fajn. Ale zase ty hranice, že jo, s ostatníma státama jsou dost veliký. No, to jsem zvědav. Tak jo. No ale to je pěkná armádička. 28 pěších divizí, 10x kavalerie a 2x horské jednotky. To je pěkný, moc pěkný. Potřebujeme ale nějak rozdělit pod naše velitele, že jo? Takže tady těch 28 bych možná rozdělil prostě na půlku, 14 a 14, a to bych dal pod nějakého generála. Pojďme na to. To máme jednoho tady a druhýho si dáme hnedka vedle. Tak další generál si vezme na starosti kavalérii, tam to nebudeme nějak rozdělovat. A další generál asi horské jednotky, takže budeme mít takhle jakoby 4 armády. A ještě to musíme dát pod polního maršála všechno, že jo? Takže takhle. A teď hlavně musíme nastavit ty generály a toho polního maršála. Doufám, že máme nějaký dobrý. Jak je na tom Polsko? Generál se 4. schopností, další generál se 4. schopností, to není špatný, to se mi líbí. Tenhle je důstojník obrněnců, vycvičený jako důstojník obrněnců, no tak to je jasný. Ten musí velet kavalérii. Počkat, vlastně ne. Nebo jo, dáme potom ke kavalérii ty tanky.
Asi jo, asi tam dáme potom tanky, takže bych ho dal zatím ke kavalérii. Pěší jednotky si vezme na starosti někdo, kdo má bonusy pro pěší jednotky. Aha, tak moc generálu zase nemáme. Tak třeba tenhle, ten, to je průzkumník nějaký. Má bonus šibal, průzkum plus 25%. To se bude hodit určitě. Ale mu dávat zatím nebudeme. A dalšího generála samozřejmě, ještě tady máme tohodle. Počkat, tam už nemáme dalšího generála. Nemáme, tak najmeme nějakého novýho za 30 politický síly. Tady je mediální osoba. No, to je zrovna docela nevýhoda. A jednoho polního maršála potřebujeme. Tak, kdo z nich je nejlepší? Všichni tři mají třetí schopnost a každý má nějakou jinou speciální schopnost. Obraná doktrína, důkladný plánovač, anebo útočná doktrína. Tak asi obraná, že jo, když máme Polsko. My se budeme muset ubránit hlavně. To bude ten největší problém. Máme tady nějaký rozhodnutí? No, nějaký tu máme, ale nic, co bychom mohli zatím udělat. Obnovení Unie? Mezi Polskem a Litvou se toho hodně událo. Nyní, když jsme za pomocí zbraní znovu sjednoceni, je možná na čase obnovit slavné dny naší minulosti. Obnovení Polsko-Litevské unie? Musíme ovládat všechny litevské oblasti, no to nemáme bohužel, tak s tím asi zatím nic nemůžeme dělat, ale vypadá to docela lákavě. To bychom potom mohli udělat, že jo? Tak, rozdělíme si nějak naše armády, takže to vidím, že pěchota si stoupne. Jedna armáda sem, druhá armáda na hranici se Sovětským svazem. Teda jako to bude opravdu silná armáda. Kavalérii bych dal možná tady nahoru. Jo, ta by to tam mohla zvládnout, že jo, když tak, kdyby se náhodou něco dělo. A horské jednotky dáme sem dolů k Československu. Tak nevím, myslím si, že tuhle tu armádu by když tak Němci jako úplně přejeli, jako kdyby tam nic nebylo. Tak, máme tady ještě letadla vlastně, no jasně, máme tady nějaký letadla. Tak, pojďme si je dát všechny k Varšavě. Tak, spojíme je dohromady 162 stíhačů a 22 bombardérů. Jo, letecký doprovod 22. Tak jo, můžeme nechat tady nově i letadla trénovat, což je fajn, takže to asi uděláme. Jo, pojďme na to. Tady je trénink. Pilotní výcvik. Získáte zkušenosti, ale je tady riziko, že nám nějaký to letadlo spadne, no. Zvýšíte riziko letecké nehody. Zkusíme to, snad nestratíme moc letadel tím. Ale zase potřebujeme nějaký ty zkušenosti, aby potom byly dobrý, že jo. I u lodí můžeme dát takovýhle trénink, takže to určitě uděláme. Námořní výcvik, podívejte, už tady trénujou. Zase, když nějaká jednotka trénuje, tak se poškozuje. To platí i pro ty lodě, i pro ty letadla. Tak, jak to vypadá? Už máme 11 tanků, 12 tanků, super! Už můžeme jít pomalu do Německa. Tak pojďte, Němci. Dáme dneska nějaký to národní zaměření, vypadá to, že jo. Jinak samozřejmě tyhle ty díly z Hearts of Ironu budou asi tak nějak 25 minut, maximálně 30 minut, aby to nebylo přehnaně dlouhý, a zase aby to nebylo ani moc krátký, aby se vždycky v nějakém díle aspoň něco stalo, že jo. No a pojďme se podívat na to naše rozhodnutí tady potom, abyste už tak jako teďka si mohli připravovat, jakou cestou se vydáme. My tady máme polský militarismus, jo, to můžeme udělat v každém případě. Polsko především, anebo internacionalismus. Tady je takový rozhodnutí. Jo, tady si pak vybíráme, jestli jdeme cestou fašismu, komunismu, demokracie, a nebo jestli zůstaneme neutrální. Mě možná zatím nejvíc láká být neutrální, ale nechám to zase na vás. Tak jo. Jak to vypadá? Za chvilku doděláme strategii centrální oblasti a možná nějaký výzkum? Jo, dneska dáme určitě i nějaký ty výzkumy. Třeba výzkum pro rychlejší výzkum, a to je moc důležitý. Pojďme se podívat na ty lodě, co tam můžeme dělat. Ponorkový trup MK1, proč ho nemůžeme použít? Počkat, ponorkový trup MK1 je prostě jenom motor? Jako opravdu? Aha, tak to chápu, proč ho nemůžeme použít, jenom nechápu, proč vůbec něco takového máme. Ale my bychom mohli vylepšit naše hlavní ponorky. Podívejte, my tady máme motor jedničku a můžeme tam dát motor dvojku. Ale potřebujeme na to 3 námořní zkušenosti. A to už máme, díky tomu, že naše lodě trénujou. Dáme si to tam, i když zase my až tak velkou rychlost nebudeme potřebovat u těch ponorek, že jo? My potřebujeme prostě jenom, aby se pohybovali tady u našeho přístavu a ničili když tak německý lodě, kdyby se něco dělo. A nebo naopak, aby ničili ruský lodě, který tady budou jezdit, když by se něco dělo. No jo, už teď se připravuju na to, že možná nějaká válka nastane, co? Ale zrovna u Polska to je asi docela důležitý. Musíme být připravený.
Tak jak moc ztrácíme letadla, jak to vypadá? Zatím jsme nestratili žádný! A nebo jsme ho ztratili, ale už se doplnilo. Ne, asi jsme opravdu nestratili žádný, tak to je pěkný. Pomalu získáváme i nějaký ty letecké zkušenosti, ale ty získáváme o dost pomalejc než ty námořní. Nevím proč. Tak už můžeme udělat nějaký rozhodnutí. Protidemokratická akce, protifašistická akce, protikomunistická akce, tu ani dát nemůžeme. Zlepšené pracovní podmínky, což by nám vylepšilo stabilitu. Možná bych si zatím nechal 150 politický síly, až nazbíráme, a vylepšil bych něco tady. Nějakého politického poradce bychom možná potřebovali. Máme tu někoho, kdo by nám opravdu teďka pomohl hodně? Ne. Vojenská továrna, rychlost výstavby plus 10%. To nepotřebujeme, když vojenský továrny neděláme teďka. Tak, máme tady nějakou událost, remilitarizace Porýní. No, myslím, že asi všichni víme, že jo, co to je. Protože navíc tuhle událost jsme si už, myslím, četli, když jsme hráli za Československo, takže to zatím jenom odklikneme. Elektromechanické strojírenství máme hotový a máme hotový národní zaměření. Pojďme zastavit čas a pojďme si nastavit další výzkum a další národní zaměření. Tak, co tu máme dál? Rozvoj nových měst, což nám přidá jednu civilní továrnu do Varšavy. Jo, tak to potřebujeme. Nestačí jen města zakládat, musíme se také postarat, aby se naplno rozvíjela. Výborně. A jako výzkum bych si dal asi další rychlejší výzkum, strojové výpočty. A nebo dáme děla. Můžeme tady dát protitankový děla, ty by se nám možná hodili. No, dáme zatím rychlejší výzkum, strojové výpočty. A vy se nám to zajistí nějaký vylepšení pro naše ponorky, pojďme se na to podívat. Počkat, proč nemáme doky už? Jo, jasně, aha, už chápu. Oni se ty naše doky teďka používají k opravě těch lodí, které se poškodily při tom tréninku. Tak možná přestaňte teďka trénovat. Vraťte se do přístavu, nechte se opravit a zatím tam jako čekejte. Protože takhle nepostavíme žádnou novou ponorku. A tuhle ponorku bych chtěl potom vylepšit, s tím, že bych jí chtěl přidat něco nového. Torpédomety druhé úrovně určitě. Tady máme něco, mini nebo torpédová komora. Necháme mini. A motor necháme. Tak jo, uložit. Až postavíme další ponorku, tak dáme stavět ty vylepšený. Budeme i námořní velmoc za Polsko. Samozřejmě i letecká, jak si vedou naše letadla. Výborně, už jsou vycvičení aspoň ty piloti. Je dobrý, to je moc dobrý. Tak dáme si tam zatím čtvrtou rychlost, protože máme tady takový ten začátek, že jo, když se ještě nic neděje. Teda pokud bychom hráli za Etiopii, tak by se něco dělo, ale jinak se tak jako nic neděje. Všechno je naprosto v pořádku. Skoro nikdo neválčí. A ve světě zatím vládne mír. Napětí ve světě je jenom 5%, a to ještě kvůli tomu, že Německo remilitarizovalo Porýní. No. Jsou tady nějaký území z Československa, který bych rád vybojoval pro Polsko, když hrajeme za Poláky. Uvidíme, jestli se to podaří. Tak, máme dostatek politický síly, můžeme se tady teda něco dát. Ty politický poradci jsou nám teďka trošku k ničemu. Co lepší ekonomii, můžeme? Jo, můžeme! Místo civilní ekonomie můžeme dát částečnou mobilizaci. Tak jdeme na to, tady není co řešit. Částečná mobilizace už teď, ať jsme připravení. Takže teďka máme 14 civilních továren, které něco staví. A ještě máme nějaký z obchodu. Kdo s náma obchoduje? Siam, Lotyšsko a Portugalsko. Kupují od nás ocel. Dobrý, to se hodí, to nám dost pomůže tohleto. Tak co ty lodě, už se dělá ta ponorka? Jo, už se dělá, takže dáme, že chceme jenom jednu ponorku, protože potom dáme tu vylepšenou. Etiopie byla anektována. Dobře, už se neválčí, už je skutečně všude mír. Podívejte se na to. Co myslíte, jak dlouho ten mír vydrží? Asi moc dlouho ne, co? Výzkum dokončen, základní obráběcí stroje, no výborně, a teďka máme, jo, máme tady bonus na další výzkum. Tady dáme soustředěný průmysl asi, tohle ještě nemůžeme, to je moc budoucnost, tak dáme soustředěný průmysl. Můžete si všimat, že od minula tady jsou nějaký nový výzkumy, protože nově se hraje i na palivo, který teda funguje hodně zvláštně, takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to půjde, jestli naše tanky vůbec budou fungovat, že jo, jestli jim nedojde palivo. Už máme 51 tanků na skladě. Což je fajn.
Nemáme dostatek zbraní, podívejte, nám chybí 14 000 zbraní. My potřebujeme další vojenskou továrnu, kterou dáme na zbraně. Aspoň máme už 105 děl na skladě, což je dobrý. Nějaký ty letadla máme na skladě, takže ani tak rychle se nám neníčejí při tom tréninku. Jako ty lodě. Počkat, vraťte se domů. Nechte se zničit. Druhá londýnská námořní smlouva podepsána. To je ale něco novýho. Pojďme se na to podívat, co tady vlastně máme. Delegace z Británie, Francie, Itálie, Japonska a Spojených států v prosinci 1935 diskutovali o obnovení londýnské námořní smlouvy, která omezuje velikost a počty křižníků a ponorek. Vyjednávání se změnilo v prudkou hádku kvůli italské válce v Etiopii a přání Japonců, aby byli považováni za rovnocenní Británii a USA. Nyní je vyjednávání u konce. Signatáři smlouvy souhlasili s omezeními velikosti bitevních a letadlových lodí s nadějí, že přibrzdí další závody ve zbrojení. Více peněz do armády. No dobře, naštěstí nás se to netýká, takže my se můžeme nenápadně stát námořní velmocí, protože to nikdo nebude očekávat. Jo, to je náš plán. Brzy budeme mít vyzkoumaný tanky, super! 12 dnů a máme TKSK, nový polský lehký tanky. Ty se nám budou dost hodit určitě. Mohli bychom udělat i těžký, ale nevím no, 27 TP. My na to nemáme vojenský továrny. Na to, jak máme veliký území, tak jich máme pěkně málo. Asi až dokončíme tuhle tu civilní, tak dám dělat jednu vojenskou. Tohle mi chybělo. Tohle mi chybělo, když jsme hráli ten speciální mod. Měsíc možná. Ten mám nejradši. Tak, už to bude hotový. Výborně, máme civilní továrnu a zároveň nám tady začíná španělská občanská válka. No dobře. Necháme Španělsko, ať si to vyřeší. My do toho stejně nemůžeme nějak zasahovat a dáme si stavět vojenskou továrnu. Na to místo, kam jsme předtím dávali tu civilní. Výborně, státní zaměření dokončeno, rozvoj nových měst. A taky jsme vyzkoumali TKSK, tolik superových výzkumů najednou. Co tady máme dál? Zacelení mezer v železnici, anebo počátek centrální průmyslové oblasti, což nám přidá zbrojní továrnu. Potřebujeme zbrojní továrnu, to je jasný. Počkat, co tam bylo napsáno ještě? To si taky přečteme, když už máme tu češtinu. Položme základy našeho centralizovaného zbrojního průmyslu. Jasně, proč ne? Tak a výzkumy dáme... No, co my si dáme? 7 TP nebo 27 TP? Další lehký tank anebo těžký tank? A já si myslím, že tohle bude právě to první rozhodnutí, o kterém rozhodnete vy. Tohle nechám na vás. Dám ještě stavět nový lehký tanky. A tady se pomalu rozloučíme. Tohle je takovej úvodní díl k nový sérii za Polsko. Ještě nevím úplně, jak často bude tahle ta série vycházet, jestli každý druhý den nebo třeba každý den, ale nebudu vám zatím nic slibovat. Každopádně je tady před váma první těžký rozhodnutí. Vyzkoumáme lepší lehký tanky, a nebo vyzkoumáme těžký tanky 27 TP. Rozhodněte dole v komentářích. Z tohoto videa to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám udělalo radost, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, třeba i ze hry Hearts of Iron, tak rozhodně dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi nějaký superový rady a napište mi, jakou cestou se naše Polsko vydá. Všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba opět ze hry Hearts of Iron 4. Takže zatím čau!